lidi, dneska tady budu mít nový video z, jak se jmenuje, Escape to Tsunami. Já vám tady dám někde i webku, si ji uvidíte, no asi už mě vidíte. No a jdeme hrát Escape to Brainrot. A kdo bude mít prémium na YouTubeku, tak bude mít i tamto video, to asi neuvidíte ty, co nebudou mít prémium nebo plusko, protože tam to bylo hrozný video, to jsem začínal. A rovno včera začal táčet, takže víte. Takže nic moc to nebude, žádný těchto videích. Co to padlo? Baby, why na level 101. No ty kokos. To nemám. Já tu něco vyžebrat. Chci mi někam chodit. Ne, nebudu nic vyžebrat. Zeptám se tady na kámo. Ty je kámoš? No tak prej ne. No. No. Takže dneska nevytradíme nic z tohohle. Tak možná tohle lavaku. Ta tam je. A ještě jdu prostě lepšího. Já když tak nemám moc dobrý věci kvůli tomu, že jsem zgebl. Protože zgebl jsem se všema věcma, co jsem měl. Měl jsem mega dobrý věci. A přišel jsem vlastně o ten druhý účet. Vlastně vy nevíte, jaký je účet. No, já vám to někdy vysvětlím. Kokos. Hej. Jdu zkusit vyžebrat něco ty týpečky, protože mám prachy. Prostě kámoš mi všechno ukradl a máme hodně věcí vracet. Třeba mýho pindíka, nebo počkejte, já jsem na sebe, nebo víte co, já nebudu natáčet už teď. Takže čau.